Johanko. Běž tam udělat hop. Běž. Já tě chytím. Fiale, ať ten domeček nezboříš. Ať ho nezboříš, ten domeček. Ty si jdeš udělat buciny. Vylez nahoru a udělej buciny, jo? Ty tak děláš buciny? Ano? Johanko, a kde je? Johy, sedni si, spadneš. Ty se chceš zakryt? Ježišmarja, ty musíš mít takovou tu správnou pohodu, že? No tak, buciny. Johanko, a kde je Lukášek? Kde je Lukášek? Je ve školce? Ježe? No a dělala jsi mu pápa, že Lukáškovi ve školce? No tak, no, on tam zůstal, že? My jsme ho tam nechali. No. Tak ahoj, Johy, udělej čau. Udělej pápa. Čau, tety. Peklířko. Tak, pošli pusu. Tak, pusu pošli. Taková šikulka.